Dobrý den, jak se cítíte jako čerstvý absolvent všem a jaké jsou vaše plány do budoucna? Jako čerstvý absolvent všem se cítím báječně. Cítím se obohacen, ale cítím taky velkou úlevu, protože studium jsem bral vážně, tak jsem se na ně připravoval. Nakonec jsem malinko protáhnul, ale to se tak někdy u sportovců děje. Ale hlavní je, že jsem to dotáhnul do konce a že mě můj pan vedoucí práce dotáhnul do konce úspěšného studia. A cítím se obohacen o informace, které jsem myslel, že znám nebo vím, ale nedokázal jsem je praktikovat. Dozvěděl jsem se, že biznis není tak vzdálen plánování třeba sportovní sezóny, a to hlavně v oblasti časového managementu a potom kontrolingu. To byly slova, které jsem na papíře viděl. Myslel jsem, že jim rozumím, ale až vše mi ukázal, co to znamená. Opravdu si něco napsat na papír, naplánovat a dodržovat, a nebo i uznat to, že plán je špatný a udělat změnu. Takže já se cítím obohacen, cítím se šťastný a spokojen. A můžu si užívat léto s titulem MBA. A tím, že jste úspěšně své studium ukončil, předvedl jste, že lze skloubit vrcholový sport i se studiem. Co jste pro to musel udělat? Jak probíhal ten váš studijní rok? Já si dokonce myslím, že vrcholový sport a studium by mělo jít dohromady. A je to na jednu stranu náročná disciplína. Jsou to taky dvě vrcholové disciplíny, jak sport, tak studium. Ale při sportu pomáhá studium tím, že se můžou odvést myšlenky někam jinam v případě, že buď to se nedaří, anebo ta koncentrace je až příliš zaměřená jednostranně na ten sport. A funguje to i opačně. Potkáváme se s lidma na akademický půdě, kteří nemají se sportem nic společného, to je taky odlehčení, obohacení. A tohle to všechno je pro mě velký plus. Takže ano, je to náročný skloubit studium a sport, ale určitě to jde. Pro mě třeba samotného bylo velmi pozbuzující vidět po nástupu do programu MBA na všem, že jsou kolem mě lidé, kteří jsou daleko více vytížení než já. Já jsem si do té doby myslel, že já jsem ten vytížen, ale najednou tu byli ředitelé firem, majitelé firem, a otcové, manželové, a to jsou povinnosti, z kterých se jako s proměnutím vážně nevyvlečete. A to občas, málo kdy se teda může stát, ale občas se člověk může vyvlíknout z toho jednoho tréninku a udělat třeba o stránku víc na seminární práci. V tom manželství to já ještě nevím, s dětma taky ještě nevím, ale myslím si, že to není tak snadné. Takže když tady mohli studovat tak vytížení lidi, tak si myslím, že já už to musím zvládnout, a navíc jako sportovec se ambiciozně rád zdolávám mety, které jsou pro třeba běžnou populaci nedosažitelné, protože si myslím, že jsem výjimečný, tak to byla výzva, ale opravdu jsem byl uklidněný tím, že ten program MBA studovali i daleko více časově vytížení lidé, než jsem byl já. Měl jste pocit, že vám byla všem nějakým způsobem při studiu nápomocná? No ježiš, jako, že bych byl zase geniální a zvládnul bych to bez pomoci, to ne. První věc je, že jsem dostal vlastně celou výbavu učebnic, celou sadu učebnic pro studium. A to je jako vlastně poklad, hlavně pro někoho, kdo do školy chodil opravdu jen na povinné přednášky a na ty dobrovolné už bohužel čas nebyl. Druhá věc je elektronické materiály na internetu, což je taky obrovská výhoda, nebo přímo přednášky v internetové podobě. A to je pomoc, kterou já bych si rád sám požádal a mě byla rovnou nabídnuta. Takže v tomhle to mě všem vyšlo naprosto vstříc, takže jsem měl materiály s sebou, jak knižní, tak elektronické podobě. A na všem jste studoval převážně díky olympijskému stipendiu. Co vám všechno nabízelo? Olympijské stipendium mi vlastně nabízelo od A až do Z podporu jak studijních materiálů, tak ale lektorů. Taky mi nabízelo prodloužení studia, a to nevím, jestli bylo úplně standardní, takže bych nerad fabuloval. Nicméně mi díky olympijskému stipendiu byla prodloužena doba studia a to se mi naopak hodilo. Ne všechny termíny jsem dokázal zvládnout. Já jsem vlastně olympijské stipendium dostal tak trošku na poslední chvíli nečekaně, protože jsem se dozvěděl, že ta možnost je studovat na vysoké škole ekonomie a managementu, že se otvírá program MBA a že je tak a tak náročný. Kdybych o tom programu věděl před lety, tak bych se na něj zapojil už před lety, ale
Dozvěděl jsem se to na poslední chvíli, ještě před olympijskou sezónou. No a nebylo o čem přemýšlet, a byla to pro mě jasná volba. Ta podpora byla značná a myslím si, že kdybychom si společně se školou nevycházeli vstříc, tak tu dnes nesedíme. A nebo sedíme, ale není to tak veselý rozhovor. Bylo by to s kapesníkem a nějaký slzy by možná padly. Z vašeho rozhovoru nebo projevu tedy vyplývá, že byste doporučoval studium dalších sportovců, ať už třeba po ukončení aktivní sportovní kariéry nebo i třeba v průběhu? Já bych jim nejenom doporučoval, já bych jim to napsal na dveře u pokoje, ať se opravdu zamyslí nad budoucím životem, a ten život sportovce je samozřejmě náročný do té první fáze, kdy buduje svoji profesionální kariéru, ale vždycky by tam měl být trošku myšlenka na zadní vrátka, protože ono, i když se ta kariéra nachýlí ke konci, tak ten stres nemusí být jenom ze závodního prostředí, ale může být i z toho, že co bude po konci kariéry, kam se vrtnout. Vše má programy, kdy posílá lidi na praxe, vše má programy, kdy se člověk může vyzkoušet více věcí, podívat se, co jde, co nejde, změnit program v průběhu studia. Pro mě to byla jasná volba. Já ani nevím, proč by to vlastně olympionici nebo sportovci jako takový měli odmítnout, a doufám, že po odvysílání tohoto rozhovoru jich tady nastoupí, když ne celý tým, tak polovina, a zkusí to. Ale budou muset počítat s tím, že ten vstřícný krok dělají dvě strany, nejenom škola, ale taky oni, a nějakou náročnost to má přece jenom. To studium se nedá brát úplně na lehkou váhu. Já sám jsem, jak říkám, protahoval, protože jsem prokoučoval jeden, dva termíny a už to bylo na hraně. A nakonec jsme se dohodli na vzájemné pomoci a je to naprosto možný a bez problémů se dá dokončit studium i se sportovní kariérou. Při nejlepším dokončit studium a dokončit sportovní kariéru, potom vplout na toho profesionální života. Ať už to bude někde přímo na sportovišti, anebo řízení rezortních center, anebo něco úplně jiného, to už je jedno. Zmiňovala jste, že naši studenti musí zvládat řadu aktivit se svým studiem. Co byste jim doporučil, nějaká motivace na závěr? Motivace na závěr. První je, když se stanete studentem, tak opravdu se setkáte s lidmi, s kterými byste se normálně nepotkali. A to si myslím, že je mnohdy problémem některých řemesel nebo profesí, že jsou velmi úzce profilované. Takže to setkání obohacuje. Druhá věc je přednášky hostů. Hostů všem jsou velice zajímavé a to jsou taky přednášky, kterým se člověk normálně nedostane. No a za třetí, Proč bych doporučoval všem? No, protože jsem ho sám absolvoval a myslím si, že jsem se něco naučil. A to je pro mě to zásadní. Já jsem vždycky rád studoval, už v průběhu studia, i když to byla Fakulta tělesné výchovy sportu Univerzity Karlovy, tak potom pro mě studium byla jasná volba a všem mi vyšlo vstříc. A já si myslím, že když je vidět snaha z obou stran, tak to opravdu jde dotáhnout do konce. A teď nemluvím jenom ke sportovcům, ale mluvím ke všem studentům. To studium opravdu při dobré vůli jde skloubit úplně se vším. Jen se musí brát seriózně a nenechávejte věci na poslední chvíli. Nemuselo by to dopadnout dobře. Tak to je hezká tečka na závěr a já děkuji za rozhovor. No, já vám děkuji za rozhovor a vám všem přeji příjemné přijímačky a krásné 3, 4, 5, 6, 7 let podle toho, kolik programů budete studovat.